Co je to bílý? Ježiš, nechytnou, dej ty kokote, ne? Bylo nějaký rozpadlý, vole. Tak tady ta píča spukla, to tu osmatovává, vole. No, teď rozpadl ještě víc. Nemá na ledňák, víš co? Já bombu, vole. Co tady takuje? Do pí... Si jdou, já tu pachu pustím. Ani jste do hajzlu, vole. Kurva. To má jako by víc do ty zbytek nebo co, vole? Nebudu tam hlavu, dá hlavu. Hlavu mu tam vycnu. On je fakt nemocné, vole, tady ten člověk, vole. Jemu tu hlavu a takhle mu to zmákne. No, píč. Počkej, vole. Dělám jako to si barbička, patrz. Vol, popízní to, vole. Máme víc, no. Ale ještě Dobře,